No kámo, už musím říct takový příběh, okay? Stalo se mi to už 3krát s policií, no nic. Jednou, když se mi to stalo, tak on má týpek, že jo, řidičák, on si mě tam nějak nalustroval, byla všechno v pohodě a pak najednou přiběh za mnou a říká, jak to, že máte zbrojní pas? Jak to, že máte zbrojní pas? Jak to, že máte pistol? A já, nemám, já nemám. On, jak to, že máte zbrojní pas? Vystupte si. A opět kámo, bro, úplně spozorněl. Říkám, co je? Já jsem mu říkal, že zbrojní pas nemám, že mám jenom jako na sebe napsanou plynovku. A on, aha, takže jsem mu to popsal všechno v pohodě, kámo. A pak podruhé mě zastavili a úplně to stejný, kámo. Oni si mě vystrovali a najednou přijde týpek a říká, jak to, že máte zbraň? Jak to, že máte zbraň? Máte zbraň u sebe? Říkám, ne. A on, jak to, že máte zbrojní pas? Jak to, že máte zbrojní pas? Opět kámo, takhle vystrašeně, to je to hustý, jak se na to dávají pozor, kámo, když zastaví někoho, kdo má zbrojní pas, kámo. Ale tam jenom, ne, já mám jenom plynovku, kámo. Dostal jsem na to pokutu 500 korun, za to, že jsem ji nepřihlásil, že protože plynovka musí být registrovaná už. Já jsem si ji nezaregistroval, takže mi hned přišlo psaníčko od policie, kámo, víš co. No a po třetí, tak to bylo jako taky podobný, ale nebyl už tak jako vystrašený, bylo to spíš jako, že vy máte zbraň? Máte zbraň v autě? A říkám, ne. A on, no máte zbrojní pas, zbrojní průkaz. Říkám, jo, no a už jsem jakoby